O uplynulém víkendu se uskutečnil Den otevřených dveří Podstávkových domů. Jedná se už o 8. ročník, který pořádá sekretariát Umgebindeland, to znamená krajiny Podstávkových domů. Unikátní lidovou architekturu s využitím podstávky naleznete na celém světě jen v česko-polsko-německém příhraničí. Jedním z těch, kteří se o svůj podstávkový dům příkladně starají a otevřeli jej veřejnosti, byl Miroslav Baco z Raspenavy. Tento svůj objekt zpřístupnil široké veřejnosti, tak aby se lidé mohli podívat, jakým způsobem se opravuje takovýto podstávkový dům a mohou nahlédnout i na doprovodné výstavy, které zde má nainstalovány. Má zde i muzeum vesnických řemesel, je zde i doprovodný program pro děti, takže lidé, kteří se dostavili na dnešní Den podstávkových domů, tak tady mohli nalézt inspiraci pro své případné aktivity v případě, že vlastní podobný podstávkový dům.